Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme update video na Minecraft Pocket Edition, neboli také na Windows 10 Edition. Vyšel nám update 0.14, který přinesl možná trošku méně novinek, možná nějakých vzhledových, ale i nějaké bloky a zajímavosti. Nicméně nechme dosti okecávání na začátku a pojďme se pustit do samotných novinek updateu 0.14.0. Samotný update nám tedy vyšel včera ve čtvrtek 18.2.2016. Před samotným oficiálním updatem jsme si mohli hru vyzkoušet, otestovat v buildech 1 až 7. A teď tu tedy máme plnohodnotnou verzi. Co nám tedy přinesla? Tato verze nám přinesla nějaké redstone věci, hračky. Přinesla nám nový mob. A to je čarodějnice a s ním také čarodějnické obydlí v takových těch lesících, tak pokud se vám to vybavuje, tak taková ta dřevěná bouda, na kterou vylezete, myslím, po žebříku a tam je prostě nahoře vlastně kotel. Potom nám teda přibyly slime bloky, ještě nějaký speciální blok, no a plno doplňků, změn a oprav. A co tedy přímo nám tedy nového přibylo? Takže teď, když se podíváme na samotné to rozhraní, na samotné to menu té hry, tak tu máme vlastně v Pocket Editionu, a to teda hraju na té Windows 10 edici, už tu máte stejné rozhraní v Pocket Editionu, jak právě u Windows 10 Edition, takže to máte teďka stejné, si myslím, že tohle rozhraní je pěkné a vlastně přibližuje se i, už je skoro stejné, jak v rozhraní normální PC verzi. Dále vám tedy přibyli mě to tady zapínám vlastně přes Xbox, nevím, teďka nespomenu si, jak je to přesně u Pocketu. Tam mám vlastně přibyly nové achievementy. A co tu máme dál? Dále vám tedy přibyly nové zvuky plavání, takže při plavání a skákání ve vodě už máte nové zvuky. No a já bych si to tady mohl v jednom světě vyzkoušet, sám jsem to ještě neskoušel, že to bude novinka jak pro vás, tak i pro mě, takže poslouchejte. Vidíte, že ty zvuky jsou slyšet možná při tom plavání, v tom kreativu to není až tak zřetelný, ale když vyletím na vzduchu a spadnu, tak ten zvuk je takový trochu takový, se mě za takový plynulejší, takový prostě pěknější, no. Jiný zvuk volí, což asi zase moc vás nějak neovlivní, nebo není to pro vás nějaká velká novinka. Tak, dále. Už máme vlastně novinku, kterou jsem mohl taky vyzkoušet v kreativu. Tak tu máme tu novinku, že už tu máme, když dáte normálně kreativ, vidíte, že už to rozhraní máte dokonce i nahoře, už ho nemáte tady normálně po boku. Tak už tu máte i normálně survey rozhraní, což je taky docela zajímavý a což je super. Takže v kreativu máte i survey rozhraní. A co tu máme dál za novinky? Tak tu je nový speciální redstone skin pack, zde vidíte můj skin pack a když půjdete teda do skins, tak už tu máte new, vám tady bude žlutě blikat a máte skin pack speciální redstone specials a vidíte, tady tam máte zase jako vždy prostě první dva zadarmo, dívčí a pro chlapce, no a zde vidíte různé skin packy, které si už můžete za nějaké ty drobné koupit. Takže jsem si teda tady vybral skin, který se jmenuje Composer. Tak, já se vrátím zpátky do menu. No a jako další zajímavost tu máme, že už se designově vzhledově změnilo tlačítko pro výběr jazyků, což je tady. OK, tak jsem se asi trošku spletl. Ne tady, které se nachází teda tady. A zde máte teda tlačítko pro volbu jazyků, což prostě není nic novýho, ale prostě vzhledově už vypadá jinak. Tady jsem omylem klikl pro fórum. A dále máte, můžete si nastavovat GUI, což máte v option, normálně jste to měli tady v nastavení grafiky dole, že jste ho mohli vypínat, zapínat, že prostě ve hře jste viděli inventář a tlačítka, no a zde už si můžete GUI nastavovat. Já vám to asi moc nedoporučuji, protože když si vidíte, když to dáme do půlky, tak to vypadá takhle, když si to dám
jo, tady nastavuju UFO. Když si dáte GUI úplně na nejnižší, tak to vypadá takhle, což prostě třeba tady aktuálně na té mé Windows 10 edici nevypadá až tak moc zajímavě, až tak moc pěkně. Takže já si to dám zpátky na to největší, to se mě líbí asi nejvíc, prostě při mě to už taková klasika. Takže nové rozhraní, že si můžete nastavit GUI. Tak a to by bylo asi pomalu skoro i z té stránky menu všechno. No a co tu máme dál? Nevím, jestli to půjde teďka už samotným kreativu, který jsem si tady vytvořil přímo pro 0.14, ale když já zkusím nastoupit, já si tady zkusím ještě na tu kolej přidat normální minecart, doufám, že to teda půjde, tak už by tam mělo být, no nevím, jestli to úplně surreal, ale mělo by být prostě speciální nový tlačítko pro minecart, nevím, pro to nastoupení a tak, takže je speciální tlačítko. A dále tu máme teda ty redstone novinky. A co se nachází v redstone novinkách, na to se podíváme teda aktuálně teď, já jsem tom, tady to můžete vidět takhle fyzicky ty části, já jsem se nikdy o redstone nezajímal, takže vám moc ani neřeknu, k čemu to pořádě je. Jo, prostě pro mě redstone nikdy nebyl až tak zajímavého, chtěl bych se do toho jedy pustit, ale prostě tohle mě nějak minulo. Takže tu máte novinky jako dispenser, dropper, hopper a ještě nějaké zajímavosti, které jsem nenašel možná ani v kreativu. Máte tady ještě comparators, co tam máte, nějaký repeatery nový, tady máte třeba redstone repeater a locket repeater a tyhle redstone novinky, redstone zajímavosti, jasně, že pro mnoho lidí, skoro pro většinu, prostě redstone novinky jsou redstone novinky, jak to začalo přibývat na PC v betách 0.17, 1.8, vím, že tam to redstone bylo smrtě, ale mě nějak redstone nikdy nějak moc nezajímal, spíš se měla to elektro, když byly nějaké ty módy elektronické, když jste tam prostě měli ty různé kompresory, různé zapojování kabelů, různé elektrické pece a tak, což mě jako, nebyl jsem tomu odborník, ale jako docela mě to i bavilo, ale prostě redstone, hej, to prostě ne, ale o tom se i rozkecávat nebudu. Takže tady máte nějaké redstone novinky, no a přibyly nám taky nový minecarty. Jaké minecarty nám nové přibyly? Přibyly nám minecart s čestkou, potom nám teda přibyl minecart s hopperem, pokud se nepletu, neměl bych se plíst. Ano, minecart s hopperem, no a minecart s TNTčkem, který je občas na blbnutí a na dovádění docela i oblíbený. Tak, to byly nové minecarty, no. S čarodějnicemi nám samozřejmě přibyly kotlíky a různé druhy kotlíku, o tom se tady rozvykládávat nebudu, přijde mi to zbytečný, na to si každý snad zjistíte sám, no a zde jsem si nachystal zeď, ale jelikož nemám vytvořenou novou mapu, tak ji tady nemám, no a přibyla nám také mapa, která jde vycraftit normálně ze všech plných zaplněných 9 polí papíru, takže 9 papíru si seženete, zaplňte ho a zaplňte všechny pole v crafting table a můžete si vytvořit mapu a vytvořit si takhle na zdi někde pěknou mapu. Jenom nezapomeňte, že na kovadlině byste potom měli přidat kompas, aby vám to vlastně zaznamenávalo vaši pozici domu. Vaši pozici prostě, takže hej, nevím, jestli jste jako pozici domu nebo pozici vás, teď jsem se to trochu zamotal, prostě aby ta mapa ukazovala také tu vaši pozici, myslím, že spíš asi domu. A to by byla tahle novinka teda s mapou, dále nám přibyly enderperly, které tady u sebe nemám, zdá se mi, sváně si je najdete, ale zdá se mi, že prostě v kreativu v inventáři nejdou, hledal jsem to, ale nenašel jsem je. Takže enderperly nám přibyly, což asi víte, prostě, omlouvám se, prostě enderperly z endermenu. A dále nám přibyla také speciální položka, což je pro Pocket Edition speciál prostě, a to je foťák, který jde přidat například block launcherem, foťák, která není přímo součástí toho pocketu, musíte si tam trošku speciálně přidat, ale je to prostě zajímavost, kterou jiné verze pro jiné platformy Minecraftu nemají. Dále nám tam teda přibyl v kreativu, teda nám tady přibyly věci, jakože tu máte například, tady máte tu mapu, potom tady máte, můžeme si vlastně vyzkoušet, s tím nám samozřejmě přibyly i spawn vajíčko a
vlastně nám tam přibylo vajíčko pro tu samotného nového moba, což je vlastně ta čarodějnice, takže hej, tady máte čarodějnici. A co jsem ještě se dočetl, tak čarodějnice už má zvuk, když to ně bušíte, nebo prostě má oficiálně ta čarodějnice zvuk jako čarodějnice v 1.9, takže máte tu už takovou zajímavost do 1.9, která ještě oficiálně nevyšla, a to teda myslím, že ještě v těchto dnech nějak nevyšla 1.9 oficiálně na PC, takže takhle bude asi ozvučena i čarodějnice v oficiální verzi na PC v 1.9. No a když tady dívám na svůj seznam základních novinek, které jsou zajímavé, které jsou takové ty, které, o kterých byste měli vidět, které určitě jsou, určitě jdou poznat, tak to by bylo všechno. Takže update 0.14.0, nové Redstone hračky, ještě pozor, ještě jsem zapomněl. Zde tu teda máme tyto nové Redstoneové, Sandstoneové bloky, takže vidíte, že tam máte Redstoneový schodek, Redstoneový takový to... No, takový malý schod, takový výstupek, no a potom zase bloky opracované, neopracované a tedy, takže ještě takový to redstone, červeno-oranžový blok, redstone, kecám, sandstone, takhle přesně, red sandstone, takový to červeno-pískový, prostě červeno-pískové bloky nám tu přibyly, na ty bych úplně zapomněl, no a samozřejmě teda ještě slime blok nám tu přibyl. A to by bylo asi z těch fyzických věcí, které tu vidíte ve hře, všechno a i celkově všechno. Takže vrátím se zpátky do menu. Můžete si nastavit GUI, máte tu nový skin, nový vzhled tlačítka pro jazyky, celkově nový vzhled stejný i s Pocketem, jak s Windowsem, prostě celkové to rozhraní. Slime bloky, speciální věc, která je zpátky dána od verze 0.9 nebo 0.8 foťák, který si můžete dát přes Block Launcher, no a další novinky jako minecarty, nové tři druhy a tedy. Takže snad se vám novinky líbí, není to nějaký převratný obrovský update, ale novinky tam jsou, někteří, jak jsem už četl různě i na stránce MinecraftPokerEdition.cz, na kterou se určitě můžete podívat, bude v popisku videa největší facebooková stránka na Minecraft Poker Edition, tak si představovali, že tam budou koně a tedy, prostě ještě nejsou, myslím, že to má čas. Takže doufám, že se vám toto update video líbilo, pokud ano, určitě mě potěší nějaký ten lajčík, nějaký komentář, co vás zajímá, nebo jestli jsem ještě něco důležitého snad zapomněl. Video můžete sdílet, aby se o něm dozvědělo víc lidí, no a já se s vámi budu těšit u dalšího videa, hrajte Minecraft Poker Edition a mějte se pěkně, čau.